ještě žijou všechny ty báby? Pak. To už vůbec, víš? Akorát ty ženský, který byli v kravíně, ještě takový tak ty už se věkově dostali do věku těch babiček okolo toho pana faráře. A ty okolo toho pana faráře, ty už jsou skoro všechny už nepravdě boží, akorát jedna zůstává, ještě ta zapomněla umřít. A hoštěci na to pořád vzpomínají, tu Dordo. No, co víte, vzpomínají, říká, tenku, měl by se ještě něco natočit. Proč? Protože, přátelé, já když jsem se rozhodl, že to natočím doma, já budu tady okolo Prahy hledat nějakou tohle vesnici, u nás znám všechny lidi, každou uličku, každou mes. Navíc ta vesnice je krásná, byla, že jo? No, tak teďka natočíme to doma. A šel jsem po chalupách, že budu filmovat, protože můj otec i moje matka jsou ze stejné vsi, tam je Marčino příbuzenstvo a Orcovo příbuzenstvo. A vesnice měla 77 čísel. Tak když to zjistili, filmaři říkali, ty vole, to by se mělo jmenovat Troškovice, tohleto. Samá teta, Sametrida, Kelišová byla teta, Konopnice byla teta. Oni byli jako praví, jak by to řekl, sestřenice. Kelišový maminka a Konopnice, tatínek, byl bratr se sestrou. No a Konopnice, bratr si vzal sestřenicí mý matky, rozumíte? Moje babička říkala, bychom tady všichni příbuzní, podle toho hesla naše matka vaší matce, nesla hokno na lopatce. Podle toho jsme příbuzní. Takže ta Kelišová, já za ní přišel, teta, budu tady filmovat, budete mě hrát. To víš, že jo? Nic. Proč? A lidi řeknou, ale Mariána je chtivá, chce se do televize, to nemám zapotřebí, nic. Teta, pojďte. Teta. Když bylo vidět, jak tady to šrotuje, a úplně zvědavě, jak ta se pýtá,